Tomuhle se říká Hockey Smile. Způsobů, jak si jej pořídit, je hned několik. Třeba rvačka s protihráčem, nebo jste prostě někdy ve špatný čas na špatném místě a trefí vás buď vlastní nebo cizí hokejka, ostatně jako třeba českou legendu Jaromíra Jágra. A nebo doplatíte na svou obětavost, najednou koušete do puku a svůj zářivý úsměv pak sbíráte jako pucle na ledě. Poprvé jsem dostal asi před 6 lety v Chomutově, kde mi se Honza Ruta vyrazil jenom jeden zub a i s kořenem, takže doktorem musel nic dělat a potom zase s Chomutovem jsem tady dostal hokejkou do zubu a vyrazil jsem asi 3 nebo 4 zuby a tak jsem si nechal jsem si udělat můstek a bohužel pak Petr Sýkora mi tady v foutučku chtěl zvednout hokejku a bohužel se netrefil mi zase do obličeje a vydal mi všechny zuby, tak teď už mám jenom nasazovací, že to nemá cenu dělat. Starosti tak už má Spartan Lukáš Pech jen s tím, aby si nasazovací zuby nezapomínal brát s sebou na rozhovory, ale i v tom už cvik udělal mistra. Protože já mám v taštičce u sebe, takže většinou mám při ruce. A jak to vypadá takové nasazování a vyndávání zubů? Normálně. Podobné kousky umí třeba hradecký Radek Smoleňák. Před 9 lety přivítal nerad v obličeji loket slovenské hokejové legendy Zdena Cháry. Zuby mu v ústech udělali čelem vzad. No, já jsem si je nechal vytrhnout, protože oni nebyli úplně jako venku, ale tak nechal jsem se vyndat. Hned jsem si tam dal implantáty, ty bruty a párkrát jsem se je tam nechal přidělat, nebo hlavně na léto se nechávám našroubovat, abych vypadal jako člověk, ale jinak mám ty vyndavací na sezonu. Ale vlastně se to prý někdy hodí, třeba když jdete jako hokejisté hradeckého Mountfieldu rozveselit děti do nemocnice. Takový vejn grecky, i když to není vidět, přišel o zuby dokonce už v 11 letech. To Tomáš Vincour si počkal, až bude plnoletý a pak si pořídil svůj Hockey Smile v juniorce v Kanadě. Na rozdíl od Pecha se Smoleňákem, svým týmovým parťákem, ale nasazovací náhradu nenosí. Dokonce mu prý vadí třeba při jídle. Řekl jsem si na to bez toho a nešešlu, když mluvím, takže až skončím s hokejem, tak si nechám udělat. Štěstím neštěstím měl liberecký Michal Bierner, kterého trefil puk vyhazovaný při oslabení jeho spoluhráčem. Dostal jsem pukem do zubu, 4 mi vypadly naštěstí a ve Finsku mě tam nasadili hned zpátky, takže mám svý zuby, ale v podstatě je necítím, držíme tam takový drát, ale je to příjemnější, než mít nějaký vyndavací. Kouzla jako Pech se Smoleňákem tedy na kameru ukázat nemůže. Spíš s tím straším doma manželku. Hokej je zkrátka tvrdý sport a zranění k němu patří. Hráči často nastupují do zápasu s na pohled neviditelnými zdravotními problémy, které je limitují ve výkonu a sklízejí kritiku nevědoucích fanoušků. Hokejisti jsou tvrdáci, jedou do toho po hlavě a hrajou prostě s těma zraněníma, i když by třeba neměli správně, ale hrajou pro ten tým, chtějí pro ten tým rozdat všechno i za cenu toho, že obětují své zdraví. Hokej se v tom vymyká jiným sportům, když pak člověk sleduje, nevím, jako když jsme viděli na tom mistrovství toho Neymara, jak vlastně kolem trošku mě zafouká vítr a on leží na zemi, jako prostě za to člověk musí smát. Jako v tomhle ohledu se mi ten hokej líbí, že prostě hráči jdou i přes ten prostě level té bolesti a dělají všechno pro to, aby mohli hrát. Zbyněk Michálek dostal do zubů během své kariéry 2krát. Poprvé v prvním přípravném utkání po letním drillu. Vzpomínám to, že se stalo ve druhé třetině a že jsem šel, vlastně jsem měl všechny zuby zaražený úplně dovnitř do pusy a tak nějak dali dohromady a ještě jsem vlastně se vrátil do toho zápasu ve třetí třetině, když to byla příprava, všichni si mysleli, že jsem blázen, protože se vracím vlastně do zápasu, kde skoro o nic nejde, ale takový prostě já jsem. Štve ho prý jen to, že si nemůže kousnout třeba do jablka a spoustu pochutin si musí krájet na kousky. Život bez předních zubů má ale prý i svá pozitiva. Ale aspoň nemám takový problém v zápasu, že nemůžu někoho kousat. Jako třeba ty fotbalisti, teď zase byla nějaká story, že někdo někoho kousnul do prstu, takže u mě se nikdo nemusí bát, že bych někoho kousnul, protože prostě nemůžu.